Trošku mi začíná bolet to břicho. Nikola Čechová alias Shopaholic Nikol je stále jednou z nejsledovanějších žen českého YouTube a také už skoro půl roku moderátorkou Snídaně s Novou. Dnes se jí po dlouhé době trošku rozklepal hlas. Jsi ty malý úzdíky tady na tom? No. Mě to trošku děsí, já myslela, že to jsou nějaký lana. Já to včera kontrolovala, navázal jsem to v pohodě. Jo, super. Tak se škodu teďka. Nejdřív ty, jak jsme se dohodli. Aha. A pak se uvidí. Zážitky CZ nás totiž vyvezly až do Beskyd a tyhle výšky, ty vzbuzují emoce. Upneme vás do postroje, připoutáme k padáku a na 3 kroky poletíme. A je to všechno extrémně bezpečný. Určitě. Přesně tak. Proto nebudeme otálet a pustíme si to. To jako mi zní, že ještě 5 minut a už to bude bezpečný. Ne, tak těch 5 minut ještě v pohodě. Ježíš, tak pojďme rychle. Kdo je Shopaholic Nikol? Chceš rozebrat tu přezdívku? Stručně, výstižně, pojď. Stručně, výstižně, tak Nikol, protože se jmenuji Nikola, ale odmala nemám ráda, když mi někdo říká Nikola, tak jsem si říkala, pojďme tomu dát trošku cool podobu, takže je to jako Nico. Shopaholic znamená člověk, který je závislý na nakupování, dejme tomu, nebo má rád nakupování. Byla se teda někdo opravdu úchyl, který musí chodit nakupovat a každý den něco nového a utrácí asi hrozný prachy. Mám třeba to, že když mám špatnou náladu, tak si jdu něco koupit a udělá mi to radost. A pomůže to. Zase jo. Takže taková forma terapie, akorát trošku dražší, no. A nakupuješ nejradši pro sebe? Ne, já ráda i nakupuju právě pro ostatní. Ale nevím, jestli to dělám spíš, abych se necítila tak špatně. Takže za co teďka utrácíš? Teď jsem si koupila drahý boty. Cestuju hodně a hodně ráda jim. Podle mě nejvíc utrácím za jídlo. Ale jako opravdu za snídaně třeba. Miky, to je bomba! And I'm feeling good. Kdybych měla přiznat něco, co po mně lidi neví a za co se vlastně trošku jako stydím, protože přece jenom už je mi docela dost na to, abych ten strach neměla. No, že měla bych být trošku víc odvážná, já se třeba bojím tmy, ale jako extrém, že třeba mám v noci žízeň a nejdu se napít nebo do postele třeba skáču jako z metru, protože mám panický strach, že je něco pod postelí, co mě jako stáhne. Jsem prostě hrozný strašpitel a vadí mi to, protože si říkám, že třeba když budu mít dítě, že bych měla být táta odvážná a ne, že tam to dítě budu posílat místo sebe, no, tak to se trošku stydím, no, že? To je vlastně roztomilý, to je hezký. No, ani moc, trošku omezující. Tak. Ochraňuje tě třeba partner, stará se o tebe takhle, rozsvítí ti, no, chodí se svíčkou ne. Podobně, nebo tě straší spíš? On se podle mě taky bojí, jenom to nepřizná. Bojí se taky, bojíte se spolu. Když máš řízení, kdo se nejde napít. Chodíte spolu na horory? Ne, já právě nemám ráda horory, fakt je nesnáším. Taťka mě vždycky na ty horory bral, povídal mi strašidelný pohádky, já mám podle mě od té doby blok. Je něco, co bys si chtěla, ale máš to třeba strach, že se bojíš, ať už je to nějaká výzva třeba i sportovní, adrenalinová, anebo případně i ta pracovní? Hele, můj sen od malá je zpívat v muzikálu. Prostě miluji zpívání, miluji muzikály, ale furt o tom mluvím, ale vlastně jsem nikdy reálně na konkurzu nebyla. Takže to mám takovej svůj osobní cíl, takže to bych někdy chtěla. Co se ti stalo? Takhle, bylo mi řečeno, že buď se svezu po zadku, nebo to doběhnu, tak jsem si lehla. A v pohodě, jako dobrý. Super, skvělý. A dělali jsme i hupy. Dělali jste hupy, jo? Dělali jsme hupy. A ke konci už mi bylo trošku špatně. Spodní prádlo v pořádku? Spodní, jo, takhle. Ano, všechno v naprostém pořádku. Mm-hmm.